Jeden z těch projektilů putuje časem dopředu, ten druhý pospátku. Poznáte, který je který? Na svět někdo útočí z budoucnosti. Válka napříč prostorem i časem. Vaše služba přesahuje národní zájem. Tady jde o přežití. Teď dostane šanci odvrátit absolutní zkázu. Čas to není problém. Film Christophera Nolana. Slíbil jsem překvapení. Sám čas v tu chvíli změní směr. Tenet. V sobotu večer na Nova Cinema.